O tom, že hudba lidi spojuje, není pochyb. Důkazem toho je oblíbená celorepubliková akce s názvem Česko zpívá koledy, která se po dvouleté pauze vrátila do ulic měst a obcí. Pravidelně se do ní zapojují také obyvatelé Tvrdonic. Ti se první prosincovou středu setkali na náměstí, aby si společně zaspívali. Sváteční podvečer odstartovalo slavnostní rozsvěcení vánočního stromečku. Takže děkujem. U nás bylo tradicí rozsvěcovat vánoční strom o mikulášském jarmarku, ale letos jsme mikulášský jarmark neměli tady na náměstí, ale v areálu. Ale nechtěli jsme ten ring a střed obce bez toho stromu nechat, tak jsme se rozhodli to slavnostní rozsvícení spojit tady s akcí Česko zpívá koledy. Advent je doba radosti, přípravy na Vánoce a v neposlední řadě doba rozjímání a dobročinnosti. Stejně tak to vnímají také ve Tvrdonicích. Výtěžek jak z jarmarku, tak dnes z obecního stánku pomáhá dobré věci. Na co výtěžek půjde? Tak ještě k tomu přidáme výtěžek ze Silvestra, kde máme taky nachystané občerstvení a potom tento příspěvek celý, jak sečteme, tak rozdělujeme mezi děti se zdravotním postižením, které jsou u nás v obci ve Tvrdonicích. Pořadatelem za obec Tvrdonice je dětský národopisný soubor Poměnka. Společně s místními obyvateli se oblíbené akce účastní už několik let. Začalo to tak, že jsme jednou v Poměnce s dětmi si řekli, že si půjdeme zaspívat písničky pod stromeček koledy, které umíme. Takže jsme to spojili tady s touto akcí a ono se nám to tak pomalu začalo nabalovat a nabalovat, až z toho vznikla taková hezká společenská akce a myslím si, že je to takový příjemný podvečer pro děti i dospělé. Vyhlašuje to deník tady tuto akci, už teda po 12. jak bylo řečeno. Přihlašujeme se tam, já nevím, měsíc dopředu je spuštěna přihlašovací stránka a kouzlo tkví v tom, že večer v 6 hodin ve všech místech, kde se přihlásili organizace obce jednotlivci, tak se zpívají koledy na náměstích u stromečku. Loni jsme zpívali online, protože byl covid, tak jsme zpívali od stromečku z knihovny, proto taky pořádáme tu akci tradičně ve spolupráci s knihovnou. Návštěvnost je rok od roku vyšší. Na zdejším náměstí se potkávají všechny generace, ale to se dokonce sešlo rekordních 160 účastníků. Na lidech je vidět, že je takové to neformální akce baví, možná tím, že nejsou daná žádná velká pravidla. My vždycky připravíme, vytiskneme zpěvníky pro děti, drobné občerstvení. Všimli jste si, děti dostávali svítící náramky, to jsou drobnosti, které je potěší. Naléváme tady svařák a punč. Prostě se sejdeme. Myslím si, že ano, že každý rok je ta účast větší a větší a to jsme hodně rádi. Na závěr dnešní reportáže plné koled a vánoční atmosféry nemůže chybět vánoční přání. Toho se ujal starosta Zdeněk Tesařík. Především samozřejmě těm dětským očím a duším všechna přání, které si napsali Ježíškovi, aby se jim splnila. A pro ty starší a dospělé přeji všem hodně štěstí, hlavně zdraví, spokojenosti a byl bych velice rád, kdyby ta dobrá nálada, která vždycky je před ten vánoční čas, se přenesla i do toho nového roku, aby jsme se tady spolu všichni opět setkávali a potkávali se v té dobré náladě tady, aby nám to zůstalo všem.